Vás na dnešní vernisáži výstavy, která nese jasný a prozaický název Ukrajina. Autorem fotografií, které si zde můžete prohlédnout, je Tomáš Kubelka, kterého mezi námi vítám. Pěkně mezi námi vítám ukrajinského vicekonzula pana Vladimíra Volkodova a druhou tajemnici velvyslanectví paní Julii Kločkovou. Pro nás velkou ctí být na dnešní vernisáži. Chtěla bych vás všechny přivítat jménem velvyslance Ukrajiny pána Ivana Kulevy a popřát výstavě hodně úspěchu, hodně zdaru. Je to opravdu výstava, která tato díla zachycují běžný život obyčejných lidí. Je to tak. Výstava podle mého je velice úspěšná, výstižná. Fotky, které zde vidíte, vznikly před dlouhými 2,5 lety, ale on byl ze své návštěvy Ukrajiny natolik přehlcen dojmy a zážitky, že nějaký čas počkal a teprve po roce vybral nějaké fotografie, které uveřejnil na výstavě Czech Press Photo. A dnes tedy máte možnost vidět 19 velkých fotografií, některé fotografie potom poběží také na obrazovce. Fotografie vznikly vlastně při jeho návštěvě Ukrajiny, kdy on tam zavítal vlastně z ryze rodinných důvodů, jel tam fotit křtiny jedné dcerušky, která se do jejich rodiny narodila, a on při té příležitosti nabil spoustu krásných dojmů a vyfotil v podstatě i běžný život ukrajinských lidí. Navštívil Zakarpatskou Novoselici v okrese Tjačevo, takže odtamtud vlastně vidíte tyto fotografie. Byli jsme ubytovaní na polosamotě v horách, tak v Bystřině, v takové mělké Bystřině se v raném slunci, ve vlnkách, což mě překvapilo, zaleskl přebal knihy. A ten titul knihy zněl Magia úžasu, což jsem si volně přeložil jako kouzlo překvapení. A tak nějak symbolicky mně to přišlo, jakože to kouzlo, to okouzlení mi potom provázelo vlastně celý můj pobyt v této zemi. Děkuju.